Michal Kocourek se narodil 3. srpna 1965 v Praze do rodiny, která měla k umění překvapivě daleko. Maminka navrhovala šperky, otec byl stavební projektant. Nic nenasvědčovalo tomu, že by z malého chlapce měl vyrůst jeden z nejvýraznějších mužů českého divadelního zákulisí. A už vůbec nic nenasvědčovalo tomu, že jeho dětství nebude připomínat bezstarostnou hru na pískovišti, ale spíš život pod ostrými reflektory. Jeho příběh začal téměř pohádkově, nebo možná osudově. Rodiče měli chatu ve středočeské Vyžlovce, kde trávili víkendy. A právě tam, mezi stromy, grilováním a dětskými hrami, se odehrála událost, která navždy změnila jeho život. Vedle nich měl totiž chatu televizní režisér Václav Hudeček. Malý Michal byl živé, zvídavé a lehce drzé dítě. Neustále se na něco vyptával, pletl se dospělým pod nohy a sršel energií a právě tahle neskrotná povaha padla režisérovi do oka. Když hledal dítě pro svou televizní inscenaci, nemusel chodit daleko. Ideální představitel si hrál přímo vedle něj na zahradě. Bylo mu pouhých 5 let, když stanul poprvé před kamerou. V inscenaci Tchyně stvárnil rozmazleného synka. Netušil, že právě začal kolotoč, který ho na dlouhé roky pohltí. Následovaly další role, televizní inscenace, epizody, pohádky i cyklus Bakaláři. Režiséři si ho začali předávat jako malý poklad. Nebyl stydlivý, kamera ho milovala a on si ji podmanil s přirozenou lehkostí. Zrzavý kluk s prořízlou pusou si získával diváky i tvůrce. Jenže zatím vším byla i druhá stránka. Dětství, jak ho známe, se mu začalo vzdalovat. Zatímco jeho vrstevníci trávili prázdniny u vody nebo na táborech, on stál na place. Zatímco jiní chodili do školy, on často chyběl. Spolužáci si z něj dělali legraci. Říkali mu středoškolák, protože ho vídali jen ve středu. A přestože se na obrazovce zdál bezstarostný, v zákulisí mu bývalo smutno. Chyběla mu rodina a chyběl mu i normální život. Zlom přišel v roce 1977. Film Což tak hledáci špenát ho katapultoval mezi dětské hvězdy. V roli omlazeného zloděje po boku Vladimíra Menšíka zazářil natolik, že si ho diváci okamžitě zamilovali. Menšík si malého Michala také velmi oblíbil. Bral ho téměř jako vlastního syna. Na place si z něj dělal legraci, představoval ho jako tajného potomka a vytvořil mezi nimi vztah, na který Kocourek později často vzpomínal a přezdívka Malej Menšík mu zůstala ještě hodně dlouho poté. A s ní i sláva. Následovaly další filmy jako Indiáni z Větrova, Sonáta pro Zrsku a později i role v komediích Copak je to za vojáka či Tankový prapor. Celkem odehrál kolem 70 rolí. Číslo, které mnozí herci nedosáhnou za celý život. Jenže čím víc slávy přicházelo, tím víc se v něm ozývala prázdnota. Když dospíval, začal si uvědomovat, že herectví ho vlastně nenaplňuje. Nebyla to vášeň. Byla to rutina, která mu vzala kus dětství. Přesto nastoupil na konzervatoř. Možná ze setrvačnosti, možná proto, že to od něj okolí očekávalo. Ale už tehdy tušil, že jeho cesta povede jinam. Zlom přišel i v osobním životě, kdy mu v 18 letech zemřel otec. Náhlá ztráta ho hluboce zasáhla a donutila ho rychle dospět. Musel se postavit na vlastní nohy. A právě tehdy se v něm začal rodit nový směr. Nechtěl už stát před kamerou. Chtěl tvořit, řídit, budovat. Už během studií začal vystupovat se zájezdovým divadlem Františka Ringočecha. Získával zkušenosti, pozoroval, učil se. V roce 1985 založil vlastní divadlo. Bylo mu sotva 20. Mladý, ambiciózní, možná trochu naivní. Ale velice odhodlaný. Divadlo kombinovalo činohru, pantomimu, tanec i černé divadlo. Bylo experimentální, jiné, odvážné. A on stál v jeho čele jako principál. Po revoluci si vybudoval scénu v divadle Albatros. Během krátké doby odehráli stovky představení. Jenže úspěch netrval dlouho. Budova byla zprivatizována a on o ní přišel. Pro někoho by to byl konec. Pro něj začátek.
Nevzdal se a během několika měsíců našel nové prostory v Celetné ulici a začal znovu. Jeho vytrvalost byla obdivuhodná. V roce 1992 otevřel divadlo v Rytířské. Zároveň spolu založil koncertní agenturu. Najednou stál nejen v divadelním světě, ale i v hudebním průmyslu. A právě tam dosáhl dalšího obrovského úspěchu. Do České republiky začal přivážet světové hvězdy. Koncerty, které psaly historii. Z malého menšíka se stal muž, který tahal za nitky velkých show. Divadlo Kalich, splněný sen. Rok 1999 byl pro něj klíčový. Rozhodl se vybudovat vlastní moderní divadlo. Nebyl to malý projekt. Byla to obrovská sázka. A aby získal peníze, prodal své sbírky z dětství, angličáky a vinylové desky, věci, které miloval. Tak vzniklo divadlo Kalich. Hned od začátku se stalo fenoménem. Muzikály, komedie, velké produkce, desítky titulů, miliony diváků. Divadlo Kalich se tak zařadilo mezi nejúspěšnější soukromé scény v zemi. Kocourek stál v jeho čele jako producent, manažer a vizionář. Tím to neskončilo. V roce 2006 otevřel další divadlo, a to divadlo Palas, a později přidal i letní scénu pod Žižkovskou věží. Vedl několik scén najednou a produkoval představení i v zahraničí a jeho divadla cestovala po celém světě. Zkoušel i jiné obory. Některé projekty mu vyšly, jiné už méně, ale nikdy se nezastavil. Vedle kariéry si založil i rodinu. Nebyl to jednoduchý život, protože on byl neustále v práci a ona musela držet rodinu pohromadě. Přesto jejich vztah vydržel desítky let. Děti se pak vydali vlastní cestou, ale nikdo z nich nešel do herectví. A on byl rád, protože věděl, jak náročná je to cesta. Později se stal i dědečkem. A tuhle roli si užíval s nadšením i s nadhledem. Po více než 30 letech se nečekaně vrátil k herectví. Nabídka, která přišla náhle, a tak jí nevěřil. Myslel si, že jde o vtip, ale nakonec kývl. V seriálu O mě se neboj stvárnil advokáta. Zpočátku měl velké obavy, ale zvládl to a zjistil, že herectví v něm stále je. V posledních letech našel i jiné, nové vášně. Věnoval se řezbářství, tvorbě soch a práci se dřevem. Na svém mlýně za Prahou tráví veškerý svůj volný čas, tvoří a přemýšlí. Další jeho velkou vášní se staly hory a výstupy na vrcholy, jako Kilimanjaro a Mont Blanc. To jsou výzvy, které ho naplňují. Michal Kocourek nikdy nebyl člověk, který by se zastavil. Jeho život je neustálý pohyb, neustálé hledání. Z dětského herce se stal muž v pozadí, producent, tvůrce a vizionář. A přesto si zachoval pokoru. Až jednou jeho příběh skončí, nezůstane po něm jen seznam divadel, projektů a úspěchů. Zůstane po něm stopa člověka, který se nebál riskovat, který dokázal vstát po pádu a který hledal smysl nejen v práci, ale i v životě. Jeho cesta nebyla jednoduchá, nebyla přímá, ale byla jeho. A možná právě v tom spočívá její síla.